Ano. A muži kameničky, ženy holení. A na svatbu se staví muži mrákotí, ženy skuteč. Ženy ve třetím úseku, to znamená hadice, hladina, připojení k rozdělovači, rozpojení, předání štafety, přenos hasičského přístroje a finále. Tak momentálně běží muži kameničky a finále pro ně. A muži kameničky cíl 65-18. Ano. Aj, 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 to je nepříjemný, ale už máme taky spiny.